Z vraždy bohaté soukromnice je podezřelý pohledný poručík od dragounů. Pane Ví, přiznáváte, že jste byl v pískovně. Ale možná bylo všechno jinak. To jsou bohužel skoro důkazy. Důkazy mají cenu jedině s prokazatelnou motivací činu. Rada Vasátko se svojí mordpartou dá to opravdu na loupežnou vraždu, pane Rado. Řeší další zamotaný případ. Neslýchavé! Podezřívaně z vraždy! No. Partie krásného dragouna. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.